Šestý ročník gala večeru se konal v pátek 17. listopadu, v den boje za svobodu a demokracii. Gala večer slouží jako poděkování osobnostem, dobrovolníkům, spolkům a organizacím. Zkrátka lidem, kteří se aktivně podílejí na rozvoji a reprezentaci města Jaroměře. Slavnostní večer se konal v sále důstojnické besedy v Josefově. Letošní ročník byl mimořádně silný. Z došlých nominací bylo oceněno 22 jednotlivců, týmů nebo subjektů ve třech oblastech. Za kulturní činnost, za rozvoj města a za sportovní výkony. Nechybělo také mimořádné ocenění za záchranu lidského života. Ceny osobnostem předávali nejen zástupci vedení města, starosta Jan Borůvka a místostarostka Marcela Holda, ale také vzácní hosté, zpěvák Daniel Hůlka, který se zároveň postaral o kulturní program, a také slavný hokejista Martin Procházka. Malý rozhovor s ním najdete na konci reportáže. Předávání ocenění doplnili ukázkou i místní taneční soubor Flashdance Company nebo Jumping pod vedením Jany Naďové. A kdo tedy převzal významná ocenění? V oblasti kultury to byl Ivan Kolář za svoji činnost v místní organizaci seniorů v Jaroměři, které již 10 let předsedá. Ve stejné oblasti byl oceněn i Jiří Miller, za kterého cenu převzala dcera Anna Millerová. Jiří Miller učil na Vysoké škole v Hradci Králové, kde zakládal občanské fórum. Později učil na gymnáziu v Jaroměři. Je také nadšeným cestovatelem. Na pódiu stanuli také zástupci Železničního muzea Výtopna Jaroměř. A to za dlouhodobou péči o areál 122 let staré výtopny parních lokomotiv v Jaroměři. Cenu si převzal také Jiří Marek, člen divadelního spolku Vrchlický Jaroměř, jevištní mistr, který se divadlu věnuje více než 50 let. Za celoživotní přínos v oblasti kultury byl oceněn významný sochař a malíř Petr Novák. Je mimo jiné autorem bronzového koně v klusu v životní velikosti. V oblasti sportu byla oceněna Blanka Hanusíková, seniorská mistryně České republiky v bowlingu a bývalá kapitánka volejbalového oddílu žen TJ Jiskra Jaroměř. Ocenění si převzal i Jaroslav Němec, dlouholetý trenér a funkcionář oddílu atletiky TJ Sokol Jaroměř. Na pódium si pro cenu přišla i Lucie Šárová, mistryně Evropy v ženské kategorii bojového sportu Creative Self-Defense a stříbrná v disciplíně Realistic Self-Defense. A také její tréninkový kolega, junior Marek Ševčík, který je mistrem Evropy v disciplíně Realistic Self-Defense a bronzový v disciplíně Creative Self-Defense. Ocenění získal také kompletní tým hokejového klubu Mládeže Jaroměř. Tým devátých tříd postoupil v těžké konkurenci královéhradeckých a pardubických hokejistů do baráže o extraligu. Za celoživotní přínos v oblasti sportu si odnesl ocenění pan Stanislav Horák, volejbalový nadšenec, hráč, trenér a zakladatel jaroměřského volejbalového oddílu. Cenu si převzal také Josef Dušek, který působil v basketbalovém klubu TJ Jiskra Jaroměř. Dále byl organizátorem turnajů v Mariáši a nyní je činovníkem a komentátorem zápasů FC Jaroměř. V oblasti rozvoje města byl oceněn Petr Boháč, katolický kněz a bývalý farář, který působil v Josefově od roku 2007 do roku 2022. Pavel Čižmář je bývalý velitel hasičů v Jaroměři a starosta hasičů v Jezbinách. Nyní je velitelem centrální požární stanice v Náchodě Velké Poříčí. Střední škola Řemeslná Jaroměř byla oceněna za nebývalé úspěchy žáků v odborných soutěžích v posledních letech a také za vysokou úroveň odborné přípravy absolventů, kterou ocenila dokonce i Krajská hospodářská komora. Radim Žárský je evangelický farář v Semonicích, učitel a školní kaplan na střední zdravotnické škole v Náchodě a také člen dozorčí rady střediska diakonie Milíčův dům v Jaroměři. Mimořádné ocenění za záchranu života bylo uděleno Vladimíru Olivovi. Vladimír Oliva zachránil život paní Gabrieli, která zůstala těžce zraněná po vážné autonehodě kousek od Jaroměře. Za celoživotní přínos v oblasti rozvoje města byl oceněn plukovník Jaromír Mareček, válečný hrdina, který aktivně pracuje v komisích města Jaroměře i v Českém svazu včelařů. Oceněn byl také Josef Beran starší, člen dobrovolných hasičů od roku 1965, dlouhodobý preventista města Jaroměře, starosta hasičského sboru a také držitel nejvyšších hasičských vyznamenání. In memoriam byl oceněn Petr Pálka starší. Cenu převzala jeho žena Blanka Pálková.
Petr Pálka byl sólistou v pěveckém souboru Jaromír a od roku 1954 také členem divadelního souboru Vrchlický. Od listopadu 1994 byl také zastupitelem města. A co na gala večer říká pan starosta? Pro mě je to premiéra. Ale nicméně, tak jak slýchávám tady od různých známých, se kterými jsem měl možnost chviličku se teď po celém tom gala večeru bavit, tak řekli, že to bylo nádherné a že se jim to moc líbilo. A zrovna tak i já to, řekněme, tak hodnotím, že dnešní večer byl super a věřím, že i ty další budou také. Děkuji všem kolegům a kolegyním z města, kteří se na tom podíleli. Já jsem měl možnost při příjezdu se tady bavit s místníma malýma hokejistama, mladýma, který mi říkali, nebo ptal jsem se jich vlastně, jakou hrají úroveň. Říkali mi, že hrajou krajský přebor a že v loňské sezóně hráli baráž o extraligu, že se teda neuspěli, ale vím, že byl jedni z ocenění tady, takže jsem rád, že jsem, mám tu možnost jim předat cenu a doufám, že se jim to třeba v budoucnu povede a budou hrát extraligu.